Naše soutěž je jedinečná v tom, že se snažíme přiblížit tomu reálnému prostředí, kdy na té stavbě je důležitá i ta komunikace. Proto jsme jedno z kritérií zavedli, že musí být vlastně v týmu 3 žáci, a to ideálně žák 3. ročníku, 2. ročníku a 1. ročníku. A dnešní soutěžní zadání je Ačko. Vzhledem k tomu, že řemesla se vyvíjejí podstatně rychleji než všechny teoretické předměty, tak je třeba pracovat novými způsoby a novými metodami, aby jsme naše absolventy připravili na to, že budou schopni se v praxi uživit tím, čím se vyučili. Vytvořili jsme v podstatě fragment z diva, u kterého jsme zkombinovali několik druhů materiálu, a je to z toho důvodu, aby ti studenti, nebo vlastně tady ti budoucí, dalo by se říct jedníci, věděli, kde ty informace správně najít. Proto například zde při této soutěži mají k dispozici různé podklady od výrobce, ať už k navrhování či projektování, kde veškeré tyto informace, postupy, skladby naleznou. V některých soutěžích se konkrétní žáci chystají na konkrétní úkol třeba i půl roku, rok. No a my prostě chceme, aby to bylo jako ze života, takže zedník uvidí plán, musí rozmyslet, jakým způsobem to postaví, a měl by zvládnout prostě vytvořit požadované dílo. V letošním roce jsme zvolili formát 2 oblastních kol a ve finále se vždycky z těch oblastních kol 3 nejlepší kvalifikují na finále a ti se potkají ve finále ve Wienerbergu. Nejtěžší bylo to založení té první řady, protože tam jsme dělali jakoby to účko a tam jsme museli najít ten nejvyšší bod, vyrovnat to a pak asi ten strop, tam to bylo celkem těžké, ty nosníky. Ta zkušenost, kterou tady nabijou při práci s tím materiálem, je úplně jiná, když na to například mají, řekněme, při výuce nebo praktické výuce klid. Cokoliv zde udělají, musí o tom přemýšlet tak, jako by to dělali například už potom v zaměstnání, kde podle toho budou ohodnoceni.